Jak to máš za klimatizací zatím po těch prvních 10 dnech přípravy tady? Super, my jsme tady byli asi 10 dní předtím, než začala letní příprava, aby jsme trošku poznali město. A zatím si nemůžu stěžovat nic. S hodně klukama jsem hrál, ať už jsem se s nima potkal na kempech nebo někde. A vlastně ta extraliga, když už to pár let někdo hraje, tak už se tak nějak jako mezi sebou ty kluci znají z ledu. Zatím super teda, myslím si, že tady tu zatím letní snáším nejlíp za posledních 5 let. Kondiční trenér nás jakoby první týden připravoval na tu zátěž a teďka už pomalu přejdeme do té hrubé síly a zatím jsem spokojený. Ono sice se řekne, že jsme hráli florbal, ale běhat hodinu a půl prostě za míčkem je stejný jak na ledě, takhle se ta kondička dobře nabere. Co se týče Dominika Furcha, tak ty si říkal, že vlastně už tě úplně neznáš, ale jak se těšíš na spolupráci s ním a třeba i s Honzou Kavanem? Těším, protože mám rád, když ty golmani mezi sebou mají takovou tu zdravou soupeřivost a tím, že on už něčeho dosáhl, tak já se budu snažit mu šlapat na paty. Když jsi hrál proti Komatě, tak jaký to byl pro tebe zápasy tady? Tak vždycky jsem se těšil na ten hluk, že jo, na ty fanoušky a nebylo to nic příjemného. Hlavně ze začátku, když tam bliká ten stroboskop. Prostě když se řekne Kometa, tak je to značka a chci hrát o ty vyšší příčky. Je to víc zaměřené na sílu, že v mládeži se víc běhá a tady je to takové víc silovější, bych řekl. Ale zvládám to, musím se na to ještě zvyknout, ale zvládnu to. Vy každou středu máte vložený takový sportovní hry, kolektivní sporty, tak jak se těšil dneska na florbal? Jo, těšil jsem se na to, aspoň takové zpestření toho programu, co máme, a je to určitě super. Ty jako brankář, tak tě postavili do branky, nebo jsi zkusili třeba jiný post? No, tak teďka na florbalu jsem musel jít do branky, no, takže bylo to určené, že mám i do brány, no. Ta síla střely je trošku někde jinde, no, takže ještě se na to musím trošku zvyknout, ale myslím, že to půjde. Ty užíváš tady v kolektivu tu partu a ty starší hráče, tak hodně si to třeba hecujou a dělají si srandu? Jo, tak já jsem trošku z té srandy, jakože se zvyklý z minulého roku, ale říkám, já se strašně užívám a jsem strašně rád, že můžu absolvovat tu letní sáčkem.